Pi, matematická konstanta, o které se poprvé psalo již téměř před 4000 lety. Pi je definováno jako poměr obvodu ku průměru kruhu. Pi je iracionální číslo, takže nelze vyjádřit ve tvaru zlomku. Můžeme ho ale vyjádřit ve tvaru nekonečného zlomku. Pi je transcendentní číslo, takže není kořenem žádného nenulového polynomu s racionálními koeficienty. Proto nelze provést kvadraturu kruhu, tedy se strojí čtverec o stejném obsahu jako má kruh, pouze s pomocí pravítka a kružítka. Pi má v desítkové soustavě nekonečný a periodický rozvoj. Přesto, že pro vědecké výpočty se většinou vystačíme se 40 ciframi, bylo jich spočítáno více než 10 bilionů cifer, to je 1 a 13 nul. 14. března byl vyhlášen den Pi, který se především v anglicky mluvících zemích díky výslovnosti oslavuje pečením koláče.